Tak, poďme na to. Padesát, levá čtyři, padesát. Pravá šestý čtyč. A padesát, levá pětka. Takže pravá šestý čtyč. Levá pětka. 150. Pravá jedna a 300. A na konci brzda levá 7 ty čtyč. Levá 7 ty čtyč. A 80. Pravá šestka. A 150. A brzda, retardér zprava. A 250. A na konci brzda odboč, zabalík, levá šest, to je až dalej. A levá šest. A 400. A na konci brzda, retardér zprava. Brzda, retardér zprava. Osmdesát, levá pětič. Do pravé pět. Do pravé pět. A 100. Levá jedna, 50. A za ní bude retardér zprava. 80. Pravá pět, dlouhá, tyč, tyč. A levá šest, tyč. 150. A bude pravá jedna, levá tři, tyč. A pravá čtyři, tyč. Pravá čtyři, tyč. A levá pět, dlouhá, tyč. Levá pět, dlouhá, tyč. Do pravé pětka. Do pravé pětka. A 50. Levá pětič. 120. Levá třitič. Do pravé čtyřitič. 150. Horizont středem. Drž. 150 popravu. Doleva, tři, čtyři, dlouhá, dlouhá, tyč, tyč. Dlouhá, dlouhá, tyč, tyč, nekonečná. A 250. Na konci pravá, tři, tyč, tyč, dlouhá, dlouhá. A 50, retardér, zprava. Padesát, pravá dva tyč. A 100, levá dva. A 100, pravá jedna. Pravá jedna, 100, pravá jedna. Tyč. A 150 po levu. Do pravé dva, brzda, levá sedm tyč, tyč. Pravá dva, brzda, levá sedm tyč, tyč. 80, pravá dva. A 200 popravu, levá dva tyč, brzda, pravá šest, tyč, tyč. A 30. Pravá tři tyč. 50, levá šest, tyč, tyč. Levá šest, tyč, tyč, tyč. 50. Pravá jedna, 80, levá jedna tyč, brzda, pravá šest, utáhne tyč. A 100. A retardér zprava. Retardér zprava. A 100. Levá 4. Do levé 5 tyč. Do levé 5 tyč. Do pravé 5. Do pravé 5. 150. Retardér zprava.
80. Pravá 4 tyč. A 50. Levá 5 tyč. Dopravé 4 tyč. Dopravé 4 tyč. 80. Pravá 3 tyč. 50. Levá 2 tyč. Oj, levá 2 tyč.